děkujeme Fialovákům za svačinu a za přání. Dobře jsme se najedli. A já bych ještě jen chtěl... Ticho. Já bych ještě jen chtěl vám připomenout, že tamhle 10 učitelé, tam za Mirkou, Davidem a Michalem, tak tam je několik nástěnek, na kterých jsou připomenuté umělecká díla z naší třídy, protože máme mezi sebou i výtvarníky. Třeba já se do nich taky počítám. Mám tam jeden obrázek, můžete se tam podívat potom. Asi spíš ke konci, tak abyste věděli. Tam to je. Okay. A nyní bychom sem chtěli, kromě nás devítky, bychom sem chtěli pozvat poslední dvě třídy. A jsou to Blondýn a Lonátky! Benátky a Londýn. Benátky a Londýn, no sám. Dobře, pojďte k nám! Blondýn a Lonátky! Sedmáci, osmáci, těšíme se na vás! Vyznělo to, že jsem hodně vymaštěný. Ahoj, hlavně deváťáci, ale jinak i vy všichni ostatní. My jsme si pro vás připravili takový zajímavý program. My hlavně doufáme, že se vám to bude líbit. A co je důležitý, my vás prosíme, berte to s humorem a s nadhledem. Rozhodně tam není myšleno nic jako urážky, jenom doufáme, že se pobavíte a že si to užijete s náma. Takže to je za nás všechno a teď už můžeme přijít. Těžký čiký, od nejlíp, a kýry, kdy jsme pěkné, jdeme tam do pláce, a jsme pláce, a jsme pláce.
jestli nepracují pro FBI, pro jinou organizaci, plnou konspirace. Pravdou ale je, že jsem Milan 007. Thank you.
Takže my jsme moc rádi, že jsme tohleto pro vás mohli deváťáci udělat a teď bychom si vás ještě chtěli postupně zavolat všechny na pódium a začneme Natálkou. Naty, pojď. Pro vás ještě udělali jednu takovou věc a to, že jsme každého z vás nakreslili. Takže vždycky autor předá obrázek. Jako dalšího se poprosíme Matěje Brejchu. Bychom sem prosili Inku. Vašku, nepovídej si tam s Pavlou a pojď sem. Teďkon s Kájo, pojď sem. Teďkonc bychom tajně poprosili Milana 007, ať se sem nějak nenápadně dostaví. Tak, teďkonc může jít na pódium Šimon. A my máme pro tebe obrázek. Běžím. Maťo, teď se to obrázek dá tobě. Pro změnu si nekreslila ty, ale my, takže si pojď podívat na to, jak vypadáš. Matouši, pojď si pro obrázek. A jako poslední nám tady zbyl Miky, takže se můžeš podívat. Tak jo, to je od nás za Londýna za Benátky všechno, my vám děkujeme. Yeah.